Milí přátelé, vítejte u dalšího sledování pořadu Chyť a pust. Dnes jsme s kamerou zavítali do obchodu s rybářskými potřebami pana Jaroslava Kučery, který se nachází na Rokycanské ulici číslo 62. Zajímaly by nás novinky pro nadcházející rybářskou sezonu 2017. Pojďme dál. Dobrý den, pane Kučero, já vás zdravím, opět vás rád vidím. A teď se půjdeme společně podívat na ty novinky pro rybářskou sezónu roku 2017. Ukážete mi? Dobře, tak pojďme. Jdem tam, pojďte. Pane Kučero, řekněte mi, co mi doporučíte, abych od vody nepřišla s prázdnou? Hlavně trošku štěstí budete potřebovat, není všechno jenom v nástrahze nebo v námradě, anebo v dobrém vrcajchu, ale když budete potřebovat něco dobrýho do krmítka, tak jsme udělali celou řadu krmítkovek, je to v 5 příchutích. Ano. Ve 3kilovém balení je to krmítkovka, která je dělána z extrudovaných věcí, jo, z extrudátu, takže je to velice účinný. Jo. Funguje to jak na hloubkách, tak na řece. Na řece je dobrý třeba tady tu krmítkovku zatížit kamenem. Já se zeptám, vy jste říkal, že tyto návnady mají různé příchutě. Jaké třeba? Ovocné nebo... Tak jste říkal halibut? Halibut je vyloženě masová záležitost. Aha, jo. Jsou tam použitý rybí moučky, ale taky jsou tam, vidíte, použitý i ovocné věci. Protože neznamená, že když je to halibut, že to je jenom na masovém základě. Samozřejmě masový základ to má, ale jsou tam použitý i ovocné věci. Jsou ryby, které třeba jsou chytan neustále na jednu příchuť, jo, a na nic jiného je třeba nechytíte za celý rok. Takže předpokládám, jednostranně zaměření. Že možná taky, a samozřejmě je to i podle ročního období, kde ta ryba má v určitém období chuť na to a v určitém na to. Přesouváme se k dalšímu regálu, pane Kučero, tak mi povídejte dál. Dále jsme připravili, nejsou to úplně novinky, jsou to inovované výrobky z loňské sezony. Dřív se tady ty peletky, které se dělaly v 8 mm, tady ještě vidíte, jak vypadaly, tak teď se dělají v 6 mm. Jo? Tady jsou ještě peletky. Takže stejně veliké? 6 mm. Ano, tuto jsou 8 mm. 8. A teď se dělají v osmičce. A to je ta inovace? Ano, v šestce. Ale jsou tam vylepšené produkty. Je tam přidáno víc extraktů, ano. Je tam přidáno víc věcí, které jsou prostě zajímavější pro rybu, aby vám nalákali tu rybu k vašemu háčku. Dobře, no. Dobře. Zelená barva. Jedna z nich je odlická mušlete, to začíná pomálu být naše vlajková loď, protože dřív to byly vždycky originál Robin Red, který se dostaneme taky se vylepšili. Takže odlická mušleta válcuje teď jak tuzemský, tak zahraniční svazový vody. Další je tady potom černý halibut, to je úplná novinka, protože jsme chtěli navázat, aby lidi měli něco na PVAčko k našim halibutkám, které se dělaly z černé barvě, tak se dělají s dírkou, která se dává pod háček. A tady to se k tomu používá jako návnada. Protože můj táta je rybář a vždycky ještě tady k té nástraze dává nějaký takový jako přilepšení. Máte taky novinky v nějakým tom, já nevím, jak se to jmenuje, dip? Je to možné? Ano, dipy jsou, můžeme se na to podívat, jdeme tam. Dostali jsme se k regálům z dipy, které jsou, jak jste říkal, jakoby příchuť, kterou si můžeme dát k návnadě, aby kapřík zabral? Tím se dá vylepšit, když tam naházíte na dno nějakýkoliv krmení, takže je toho tam moc a když potřebujete rybě zatraktivnit nějakou tu, aby vám se zobla to s tím háčkem, tak se to dá udělat, že se to buď přizvedne pěnou, nebo se použije takzvaný pop-upový, anebo se použije dip. To je jeden z nejlepších efektů, který se dá použít k tomu. Jsou tady veškerý dipy k našim vyráběným peletám, ať je to švestka, ať je to ananas, ať je to sladké mléko, zahradní ovoce, red halibut, černý halibut, ale nezapomněli jsme ani na CSL pelety, pro který tady máme taky dip. Speciál, kukuřičnej, který má na tyto pelety. Který se vyrábí z pražených kukuřičných zrn a dá se to ještě potom vylepšit ještě, pokud navíc člověk potřebuje. Tady to je topka a když potřebujete to vylepšit, tu peletku třeba v tom PVA pytlíku, anebo v tom PVA punčoše, tak na to jsou dobrý zase
tady ty CSL, CSLka od Aminomixu, ty nevyrábíme. To vyrábí firma Aminomix, protože je tam bezkonkurenční u toho, jak cena, tak kvalita. To se vyrábí z pražených kukuřičných zrn. To... A kapři to prostě milují, protože v těch rybochovných zařízeních už v útlém věku, v mladém věku, jsou vlastně krmení tady tou kukuřicí. Tutti frutti, příchuť výborná, oliheň. Jsou tam použitý návykový látky jako pro člověka. Sůl a cukr. Tak to je skvělý. Protože když vám někdo neosolí polívku, tak vám nebude chutnat, a někdo, kdo má na sladký kafé, neosladí, tak vám taky nebude chutnat. Ne. A myslím si, že ryby nejsou jiné než my. Máte osvědčenou, jako vy sám, nějakou příchuť? Hodně rád chytám na věci od McBiteu. Aha, dobře. Na boilies a na pelety samozřejmě, na naše, protože testuje nám to hodně. A kterou z nich, jestli se můžu zeptat? Která je nejlepší pro vás? Nejlepší je ta, která rybám chutná. Já sebou nevozím jednu, protože ryby mají po každý chut na něco jiného. Dobře, takže je to třeba vyzkoušet, to se nedá říct. Dneska mi brali na tuto, zítra nebudou na to brát, nebo dopoledne na to, nebo odpoledne něco jiného. Rybáři, nespěte, my také nebudeme spát s panem Kučerou, protože v příštích dílech se dozvíte o dalších novinkách, které přijdou na náš trh. A já se tedy rozloučím s panem Kučerou a budu se těšit na další shledání. Děkujeme. Já taky, mějte se hezky a naschledanou. Mějte se krásně, naschledanou.